Asi před rokem a půl jsme se sešli s Davidem Dindou a s Mírou Šofrem a začali přemýšlet o tom, jak by Piráti Chomutov mohli podpořit chomutovskou nemocnici. Tuto myšlenku jsme začali dávat do reálného stavu tím, že v loňské sezóně proběhl první zápas Piráti Chomutov pro chomutovskou nemocnici, který sklidil velký úspěch. Proto bychom na to rádi navázali i v letošní sezóně druhým ročníkem, který tento zápas bude pro místní oddělení chirurgie primáře Jana Černého.